Takže, drazí přátelé, vítejte u kapitoly 6.2, kde se podíváme na akčňák opět v srdci. Tentokrát ovšem se nebudeme bavit o kardiomyocitech, ale podíváme se na zdroji toho akčního napětí v srdci, což jsou buňky převodního systému. Že? Anatomii převodního systému si nejsem jistý, jestli je součástí této otázky. Každopádně to asi každý zná, že jo? Moje oblíbená poučka SAVO, S-A-A-V, nodus sinoatrialis et nodus atrioventricularis, mezi nimi, že jo? Jak se tomu říká? Preferenční cesty, že jo, spoje, kde dochází k tomu určitému zpoždění, že? A pak máme Hysův svazek a z něj pak vychází pravé a levé Tavarovo ramenko s tím, že to levý už jenom proto, že levá komora je logicky větší, tak má dvě větívky, přední a zadní. No, každopádně na začátek bych tady shrnul, to není úplně v těch osnovách, ale je podle mě dobrý si to vyjasnit. Vlastně není předmětem tady mýho povídání, abych tady kopíroval a přednášel skripta, ale abych tady to trošku vyjasňoval. Takže prvním bodem, který je důležitý si uvědomit, prvním rozdílem, je to, že ty buňky toho převodního systému nejsou schopný udržet klidový membránový napětí. To znamená, že vlastně samovolně v nich dochází k tomu vzniku těch depolarizací, které vedou ke vzniku akčních napětí. Konkrétně se tady pohybujeme v podobných řádech toho nejhlubšího, té nejhlubší polarizace, to znamená kolem 80, někde v Purkinjových vláknech až třeba minus 90. A tam vlastně nám dochází k tomu, že tam není to KMN a že postupně dochází k tomu, že nám roste to napětí k pozitivním hodnotám. Vždycky roste do pozitiva, že jo? Ale roste, až vyroste tolik, že dojde ke vzniku toho akčňáku. Potom je tady dobrý si vyjasnit, že v depolarizaci v případě buněk převodního systému nehraje roli INA, to znamená rychlý sodíkový proud, ale je to vápníkový proud, konkrétně L typu, kalko, to je důležitý. Ty sodíkový proudy tak vlastně jako buď tady vůbec nejsou, anebo jsou vlastně inaktivovaný, takže prostě vůbec nehrajou roli. Potom je dobrý tady zmínit proudy EF, to znamená funny current, o těch jsem zmínil už na začátku, myslím, předchozího videa. Ty tady hrajou zcela zásadní roli, protože při hyperpolarizaci tak propouští sodík a propouští zároveň i draslík, jestli se nepletu. Oni prostě způsobujou tu spontánní depolarizaci a dávají jim tu schopnost té pacemakerové aktivity. No, tvar křivky je tady vlastně jiný, že jo? Logicky, jak jsem zmiňoval, že ta depolarizace vlastně jde jakoby pomalu, pak trochu zrychlí, ale vlastně jakoby celou dobu, kdy vlastně nedochází k tomu akčňáku, tak nám roste nahoru. Co se týče fáze plato, tak v kardiomyocitu, že jo, tam jsem zdůrazňoval to, jak je významná. Zatímco tady je vlastně ta fáze plato jakoby nevýznamná. Tady vlastně jakoby nemá funkci a vlastně tady ani prakticky není, protože to vlastně hned začne
zase to vyroste, že jo, a hned, no, to není vidět, a začne prostě hned pak klesat dolů, zase zpátky k té polarizaci, repolarizace nastane prostě. No a co se týče vlastností, tak já jsem tady přišel s poučkou RAA srdce, což je odkaz, že jo, na retikulární a ascendentní systém. Prostě se mi to líbí, ale tady v tomto případě je to teda rytmicita, automacie a autonomie, což jsou důležité vlastnosti tedy převodního systému srdečního. No, a teď teda tady k nějakým konkrétním bodům. Podívám se. Jo, takže ta pomalá diastolická depolarizace. Ta teda vyplývá z té vlastnosti, že vlastně nejsou schopný udržet klidový membránový napětí, dosáhnou nějaký polarizace, nějaký hyperpolarizace. Říká se tomu maximální diastolická depolarizace. Ne, počkej. Maximální diastolický napětí, logicky, protože nemůže to být depolarizace, říkám hovna. MDN zkráceně. A tady se pohybujeme v hodnotách kolem minus 60 mV. To znamená, že jsme o 20 mV vejš než v tom pracovním kardiomyocytu. Pracovním myokardu, asi by se mělo říkat teda spíš. No, to není důležité. Ale tam dojde k tomu, že se začnou zavírat ty draslíkové kanály, začnou se otvírat vápníkové kanály CAT a ty vlastně vedou k tomu, že se postupně dochází k té depolarizaci, až pak vlastně dojde k tomu, že nastane rychlá depolarizace, kde zase se uplatňují ty vápníkové kanály a konkrétně jsou to teda CAL. Jo, takže začínáme CATčkama, jdeme pomalu, pomalá depolarizace. Dosáhneme určitýho napětí asi kolem minus 40 mV. Po 20 to jde, že jo? To je hezký, to se dobře pamatuje. A otevřou se nám CAL a L nám způsobí vznik depolarizace. Takže ještě jednou. Pracovní myokard depolarizuje nám INA, rychlý sodíkový proud, kdežto převodní systém depolarizuje nám CAT, jo, časná depolarizace, a depolarizuje nám CAL, ta rychlá depolarizace. No. A repolarizace tak je vlastně v tomhle případě důsledkem inaktivace těch vápníkových kanálů, ale zároveň se nám zase, což je vlastně asi stejný jako v pracovním myokardu, se nám otvírají kanály KR a KS, což vlastně vede k tomu, že se nám depolarizuje akčňák na nodálních buňkách. No, pak tady máme ještě určitý specifikace různých typů buněk. To jenom tak krátce, asi doporučuji si to přečíst, já si to taky 100% všechno nepamatuju, ale síňový kardiomyocyty tak logicky mají to akční napětí kratší a důležitý je, že tam u nich je velmi rychlý opožděný draslíkový proud KUR, ultra rapid, jakoby, že jo. A
tam dochází díky tomu ke zkrácení té fáze plato, že? Protože logicky, když to způsobuje zahájení repolarizace a repolarizaci jako takovou, tak jí to urychlí, když tam bude ten proud rychlej. Navíc ještě tam bude prostě extra, že prostě kromě RK, SK, tak tam bude UR. Takže v síních prostě je rychlejší repolarizace. A pak je tady akční napětí purkyňových vláken. Tam je specifikum to, že tam to klidový membránový napětí dosahuje až minus 90 mV a tam zejména dochází k uplatnění těch IF kanálů, těch fany a ta frekvence toho vzniku těch akčáků tak je v purkyňových vláknech jako dost pomalá a kolem 30 za minutu. Takže když už pak dojde k tomu, že by vzniknul nějaký idioventrikulární rytmus, v případě nějakých blokád mezi těma uzlama a mezi purkyňovými vláknama, tak ty komory prostě budou fungovat pomalu na ten idioventrikulár. Budou fungovat, ale aspoň budou fungovat trochu, že budou fungovat nezávisle díky tomu, že tam vůbec jsou ty purkyňový vlákna a že jsou schopni vyvolat ten stah. Heterogenita napětí komorových kardiomyocitů. To už jsem zase zmiňoval, že to je vlastně díky tomu, jak dlouho trvá ten akčák jako takovej, zejména jak dlouho trvá refrakterní perioda, jak dlouho trvá fáze plato. Že tam, kde je potřeba silnější kontrakce, je potřeba delší fáze plato, aby jsme nabrali víc vápníků z extraceluláru. Logicky, pak, když se nám to rozhasí, když prostě něco nefunguje, tak to zase může vést pak ke vzniku nějakých arytmií a tak dále. Co se týče samotného šíření akčního napětí, tak se tady uplatňují gap junctions a ta rychlost toho šíření je závislá na odporu, že jo, logicky, a na tom, jak rychle se ty buňky dokážou depolarizovat. Ve výprackách jsou ještě zmíněný fibroblasty, které vlastně tvoří srdeční skelet, což je vlastně to, že se zabraňuje tomu, aby se to skrze, nebo prostě fibroblasty prostě nevedou to napětí, takže to vede k elektrické izolaci. Ještě kouknu radši do skript, tady jestli jsem něco zajímavého nezapomněl, purkyňová vlákna, heterogenita, šíření, a tady už se dostáváme k EKG. Jakože není to jednoduchá kapitola, není, a doporučuji asi si tady poslechnout mě a pak si otevřít si skript a prostě si to přečíst. Ideálně si to třeba nakreslit a pak hezky uvařit. Takže nashledanou, dementi.